Z Brna vysíláme další B panorámu, pestrý magazín zajímavostí a písniček. V rubrice Rej kolem nej bychom vás chtěli seznámit s nejmladším divadlem v republice, s kresleným divadlem a také s jeho tvůrci, s Františkem Kratochvílem, to je grafik a sochař osobitého ražení, a s doktorem Vladimírem Cabalkou. Doktor Cabalka je spoluautor prvního představení Klauna, toho kresleného divadla. Vás bych se chtěl zeptat, jak vlastně to kreslené divadlo přišlo na svět. Já se domnívám, že z počátku teda tohoto pořadu by bylo lépe, nežli použít nějakých teoretických úvah, kdybychom přikročili k takové malé ukázce z našeho představení pro televizní diváky a potom si teprve něco o tom řekli. Ano, rádi se podíváme. Děkujeme. A vrátíme se k původní otázce, jak vzniklo kreslené divadlo. Já jsem teď trošičku udejchanej a pak, abych se vám přiznal, tak ten úvod toho kresleného divadla, ten jeho vznik je tak trošičku dějinná záležitost a jsou tam i nějaká data a já si to tak moc dobře nepamatuju. Já bych to radši předal tady svému kamarádu a spolupracovníku doktoru Cabalkovi. Zhruba v době, kdy u nás vládl Karel IV., kdesi ve východní Asii zemřel císaři syn, kterého vřele miloval. Uložil proto svému dvornímu kouzelníku a herci, aby mu syna oživil. A ten vymyslel princip, zvaný černý kabinet, který umožnil, aby s mrtvým synem císař hovořil. Ten princip černého kabinetu platí dodnes a používá se dodnes. To bys mohl snad vysvětlit. Černý kabinet. No, já bych k tomu černému kabinetu, aby diváci věděli, o co jde. Je to dneska již jaksi zajetá divadelní, dá se říct téměř už klasická technika, která využívá toho principu zcela jednoduchého, že černě odění lidé na černém pozadí, když se pohybují za teda zvoleného osvětlení, které je přiměřené intenzity, prostě nejsou vůbec vidět. A to umožňuje buď to černému divadlu, nebo v našem případě teda divadlu kreslenému, vodění předmětů nebo kresby na tomto černém pozadí a ta pak sama o sobě vypadá, jako když žije prostě svébytným svým jevištním životem. No a já myslím, že bys mohl pokračovat ještě v té pověsti. Ten princip se dostal do Evropy přes kouzelníky, kejklíře, mágy a českoslovenští herci ze skupiny Salamander od Spejbla a Hurvínka se s ním seznámili v polovině 50. let v Paříži, kde francouzský avantgardní loutkář Georges Laffay tímto způsobem vyprávěl příběhy. Princip přišel do Československa a rozkvetl bohatě, tak byla nejenom skupina Salamander, ale Laterna Magica ho používala, luminiscenční divadlo, černé divadlo, jehož spolutvůrcem je František Kratochvíl a jeho poslední výhonek, divadlo kreslené. To nové v tom je, že na jevišti oživujeme kresbu.
K tomu asi bylo právě třeba všech těch profesí Františkových, že je grafik, že je sochař, že je herec a v neposlední řadě člověk, který chápe svět i sebe s humorem. A teď, co byste mohli říct jeden o druhém? No, já se to nakousa, dokončím to. Tedy František Ratochvíl je umělec velice citlivý, zraňovaný krásou, zvláště je-li vtělena v krásnou ženu. No, já slyšel jsi sama, jak mě pan doktor trošku pomlouvá. Já bych o něm, musím teda o něm říct, že to je strašný člověk teda. Ale musím říct na druhé straně, že ho mám hrozně rád a že se mě s ním dobře spolupracuje. Tak děkuju. Také bych chtěl, upřímně řečeno, aby někdo o mně něco tak pěkného řekl. Ale než se rozloučím, abychom se nemuseli loučit hned na začátku pořadu, tak bychom vás poprosili, zdali bychom si tady u vás nemohli natočit všechny písničky a vracet se během pořadu vždycky sem do Kresleného divadla, ano? Samozřejmě. Děkujem. Když Kolumbus objevil svou Ameriku, hledal vlastně jenom cestu k Indii. Když já hledal známou Veroniku, šťastně našel jsem svou Marii. Santa Maria, Santa Maria, lodičko spásná na vlnách. Santa Maria, Santa Maria, Majko, ty krásná, pluj mi v snách. Když Kolumbus objevil tu novou zemi, jako ty se jmenovala štíhlá loď. Když já našel tvář tvou mezi všemi, vroucně prosím dál pojď ve dvou plout. Santa Maria, Santa Maria, lodičko spásná na vlnách. Santa Maria, Santa Maria, Majko, ty krásná, pluj mi v snách. Co to je, když se řekne Kolumbovo vejce, nám poví doktorka Olga Spalová. Co mohl konec konců Kolumbus udělat, když plul od španělských břehů na západ, než objevit Ameriku? S atlasem v ruce nám to je docela samozřejmé. A na jeho místě, při dobré plavbě, by se to asi podařilo každému. Tak se nám to aspoň zdá. Kolumbus, chudák, si myslel až do konce svých dnů, že objevil vlastně novou cestu do Indie a netušil, že objevil celý nový světadíl. Proto také tam objevil Indiány. Jméno novému světadílu dal nakonec Amerigo Vespucci, mořeplavec, který plul několikrát v Kolumbových stopách. Kolumbovi trvalo velice dlouho, než přesvědčil Španěli o tom, že tato cesta vůbec je možná a že hlavně bude užitečná. Když se mu ovšem zdařila, byla to ohromná sláva. A všichni jásali, protože nepřivezli jenom živé indiány, papoušky, ukázky různých exotických plodů, ale především 14 truhel ryzího zlata. Mluvit s Kolumbem, vidět Kolumba,
nebo dokonce pozvat Kolumba na večeři, to byla ohromná móda. Totiž tehdy ještě nebyly tak samozřejmé vynálezy, jako je tisk, rozhlas a televize. Takže chudák musel pořád znovu a znovu vyprávět o tom, jak strastiplná to byla plavba, jak konečně spatřili zemi, zavolali země a co všechno tam zažili. Jednou ho pozval na večer jakýsi kardinál, jmenoval se Mendoza, a Kolumbus tam zas vyprávěl svůj příběh vysoké šlechtě, vysokému kléru. A když byli tak u moučníku, někdo řekl to, co jsem nadhodila na začátku, že vlastně to není žádný kumšt, že by to dokázal každý. Kolumbus se neurazil a rozhodl se, že je názorně poučí a požádal kardinála, aby dal přinést vajíčka. Přišla hromada vajec, Kolumbus je rozdal mezi své spoluhodovníky a vyzvali, aby postavili vajíčko na špičku, každý na svém talíři. Oni to zkoušeli, vajíčka se kácela, bylo plno legrace, ale nikomu se to nepodařilo. A nakonec Kolumbus řekl, ale jde to, nejde, jde. Vzal vajíčko, naťukli je na konci a postavil je, takže stálo opravdu na špičce. No takhle bychom to uměli taky, říkali všichni. Kolumbus říkal, no ovšem, je to naprosto samozřejmé, ale musí to někoho napadnout. Ale mravoučná anekdota se vypráví o několika osobnostech. A dokonce už před Kolumbem také se spojuje s jménem slavného architekta Brunelleschiho, který překlenul florenský dom ohromnou kopulí. A závistivci potom říkali také, že by to byli dokázali. A on provedl ten kvíz s tím vajíčkem. Jak to vlastně bylo, nevíme, ale víme, že světadíl se jmenuje po Amerigovi a to vajíčko po Kolumbovi. A co to je Kolumbovo vejce? No, že to je ten objev, který by udělal každý, když už jednou byl udělán, když někdo měl ten nápad. Kdo miluje, ten za svoji lásku piká. Tobě patří za ní aspoň 1000 pus. Ty Marie, má si Amerika. A já něžný jen tvůj Kolumbus. Santa Maria, Santa Maria, lodičko spásná na vlnách. Santa Maria, Santa Maria, májko ty krásná, pluj mi v snách. Tak, vidíte tu sklenku vína? A teď jsme u problému, který vzbuzuje ve společnosti značné rozpaky. Dolévat a nebo nedolévat? Josef Havlický nám napsal dopis a ptá se, jak to vlastně je. Slyšel prý, že bílé víno se zásadně nedolévá, když to červené víno se dolévat může. No, takové pravidlo skutečně existuje. Nepatří k základním pravidlům, ale vyplývá z teploty vína. Tak bílé víno má být chlazené, kdežto červené víno může mít teplotu místnosti, ve které se pije. Proto by se nemělo dolévat to bílé víno, protože teplá rychle ve skleničce, kdežto červené víno má tu teplotu místnosti, takže tam na tom nezáleží. No ale... Ale tady je důležitější pravidlo ještě než to pravidlo, zda dolévat červené víno a zda nedolévat bílé víno. A proti tomuto pravidlu se prohřešujeme nejčastěji. My totiž nutíme své protějšky pít. A já bych chtěl říct, že to je ten základ. Nikdy nikdo nemá nikoho nutit pít. Zvlášť pak hostitel hosta. Kdo jí má, tak ten jí spílá. Kdo jí nemá, zase po ní touží. Málem každá píseň o ní zpívá.
i ta moje, ať vám slouží. Když máš v klopě vlčí mák, koktáš jak žák, v tom prsty má ta láska. Ta láska. Když máš všechny lidi rád, tak nač si lhát, v tom prsty má ta láska. Ta láska. I slaná sůl, chutná jak med, kdo k lásce vzlét, je král, je král. Když ti v ústech hořkne dort, zíváš jak lord, v tom prsty má ta láska. Ta láska. Místo spánku v noci bdíš a ve dne spíš, v tom prsty má ta láska. Ta láska. Marné je chtít lásky se vzdát. Pískej si tak jako kluk a dělej hluk, ať každý ví, že jsi zamilován. Ústech hořkne dort, zíváš jak lord, v tom prsty má ta láska. Ta láska. Místo spánku v noci bdíš a ve dne spíš, v tom prsty má ta láska. Ta láska. Marné je chtít lásky se vzdát. Pískej si tak jako kluk a dělej hluk, ať každý ví, že jsi zamilován. Máte hlad, nebo lépe řečeno máte chuť, protože někdy se probíráme jídelními lístky a chtěli bychom něco zobnout jenom a vybíráme si, na co máme chuť a kolikrát si nemůžeme vybrat v tom šedí těch svíčkových a hovězích na pepři. A tady, podívejte se, toto všechno jsou jídelní lístky. Jídelní lístky mají jednu nevýhodu, že nepatří té restauraci, kde jsme dneska hosty, že patří tady soudruhovi Růžičkovi, který je sesbíral po celém světě. Kolik těch jídelních lístků máte? Mám celkem asi 5600 jídelních lístků. To tady tato ovšem zdaleka není. Tato ukázka je 18 mé sbírky. Jak dlouho jste sbíral těch 5600? Jídelní lístky sbírám celkem 15 let. Já vím, že vaše sbírka jídelních lístků patří k největším na světě a že jste ji velice rozšířil pak výměnou nebo stykem s jedním španělským sběratelem, že? Ano, s tím jsem si vyměnil několik set jídelních lístků. A proč jste se rozhodl sbírat jídelní lístky? Proto poněvadž mě zajímají. Mají něco společného s mým zaměstnáním, poněvadž jsem zaměstnancem restaurací a jídelen zde v Praze. A co vás na nich tedy zajímá? Zajímá mě na nich skladba, provedení a pochopitelně i ceny. Já si myslím, že to by přesně zajímalo i naše diváky, skladba, provedení, ceny. Já, když dovolíte, vemu to od těch cen, protože to našince zajímá nejvíce. Sáhneme hned po prvním, podíváme se, jak se kde jí. To je jídelní lístek odkud? To je jídelní lístek z Kanady. Můžete nám ukázat nějakou z těch cen tady? No tak ze známých jídel, které se u nás taky podávají. Chateaubriand. $12 pro dvě osoby. Že? Čili $6 jedno jídlo. Steak 4,35.
Ty ceny se pohybují mezi u těchto dvou druhů mezi 12 a 16, u toho stýku od 4 do 8 dolarů. No já myslím, že 8 dolarů za jeden stýk, to je dost. Mohli bychom si to srovnat s nějakým jídelním lístkem naším? No má 250 naším. Gramů. S jídelním lístkem naším? I byť 150 gramový? Jistě, máme tady jídelní lístek z hotelu Paříž. Kde vidíte, na 200 gramů biftek s vejcem, s pomfrity za 14,40. No, to je první cenová skupina, znám i u nás restaurace, kde takový biftek nestojí 14,40, ale 21 korun. Ba i více, ale přesto si myslím, že ty naše ceny jsou zhruba třikrát, čtyřikrát menší než ty ceny západní. Když už jsme u těch cen, tak říkajíc mastných, mohl byste nám ukázat nějaký jídelní lístek, který nám vyrazí dech, co se týká té pravé strany? Jídelní snad ani ne, ale spíš nápojový. Prosím, ať je po vašem. Nápojový. To je nápojový lístek jednoho malého hotýlku v Alpách. Je to na švýcarsko-francouzské hranici, ale na francouzské straně. Vy jste tam byl? Nebyl. Ne, ten... Pouze jsem si tam pro něj dopsal. Tento nápojový lístek obsahuje 556 položek vína, je to jenom Bordeaux a Bourgogne. A z nejzajímavějších cen je tady Chateau Lafite Rothschild z roku 1806, 3/4 litru, za 750 nových franků. To je v přepočtu až třikrát, čtyřikrát tolik, že? Ano, na naše 2 500 korun. Můžeme říct objednat si lahvinku za 2 500, další lahvinku za 2 500. Máme 5 000 pryč. Ano, tatáž značka, ale ročník mladší o 63 let, ale s dvojnásobným obsahem za tutéž cenu. Taky 700. Také Chateau Lafite Rothschild 1869. No děkuji. Pochopitelně jsou tady i vína laciná až do 7 franků za lahvinku. No. Děkuji, já myslím, že nejlépe bude objednat si Mattoniho destilát, protože ten stojí korunu 40. Já si myslím, že to je skutečně jenom pro exkluzivní hosty, pro ty, kteří mohou říct, že tam byli a že to za to dali. Kdybyste byl tak laskav, teď se podíváme na některé zvlášť výtvarně řešené a zajímavé jídelní lístky. Jsem to, co jsem dřív byl. Já už nejsem.
jsem to, co dříve, změnili mě chvíle, ve kterých jsem býval s ní. Život můj teď má jiný cíl, už nejsem to, co jsem dřív byl. Já starý styl už opustil a je mi tak prýma. Tu spoustu změn já vidím jen teď očima tvýma. Hodina zlá, když nejsme dva, všude mi scházíš. Vždy budu chtít u tebe být, jen ty mi rozumíš. Já už nejsem to, co dříve, změnili mě chvíle, ve kterých jsem býval s ní. Život můj teď má jiný cíl, už nejsem to, co jsem dřív byl. Já už nejsem to, co dříve, změnili mě chvíle, ve kterých jsem býval s ní. Život můj teď má jiný cíl, už nejsem to, co jsem dřív byl. Já už nejsem to, co dříve, změnili mě chvíle, ve kterých jsem býval s ní. Život můj teď má jiný cíl. Život můj teď má jiný cíl, nejsem to, co jsem dřív byl. O své práci a hlavně o své zálibě, která s jeho prací souvisí. Možná, že byste se teď rádi zeptali, jak souvisí sbírání hlavolamů s povoláním doktora bakaláře. Tak tedy jak? Souvisí, a můžu říct přímo. Ve své práci klinického psychologa vyšetřuji často pokusné osoby, pacienty, řidiče a předkládám jim různé psychologické testy. Zjišťují tedy inteligenci, schopnosti, povahové vlastnosti a ještě jiné obtíže třeba. Úlohy v těchto testech psychologických se velmi podobají úlohám, se kterými se setkáváme právě při řešení hlavolamů. A kolik těch hlavolamů máte? No, vedu si o nich záznamy. Vždycky, když nějaký získám, tak si poznamenám, kde byl vyroben, kolik stál a ještě nějaké další záznamy. A teď mám poslední číslo 177. Můžeme se na některé zajímavé podívat? Ale ano, je jich docela celá řada typů. Jeden z nich, z těch typů, jsou provlékací. Podívejte se na tenhle ten zrovna. Úkolem je dostat kroužek dolů. Tady z té strany to nejde. A tady z té strany, co říkáte, jde to nebo nepůjde? Tak když to je hlavolam, tak asi jo, ne? Vypadá, že ne, ale ve skutečnosti to jde. Obratnou manipulací, kroužkem, kuličkami a těmi penízky to lze. Tenhle ten hlavolam vyrábějí pacienti psychiatrické léčebny v pracovní terapii, tedy v Kroměříži. Jiný takový provlékací je tento. Podívejte se. Je to lehké? Šlo by to sundat, co vám říká takový zdravý rozum? No, takže to je dost těžké. Že to je těžké. Na první pohled to vypadá skoro nemožné, že bych to srdíčko měl dostat dolů. Ale jde to. Obratnou manipulací, provlékáním to lze. Tak to je jeden typ. Jiný typ hlavolamu je vždy něco složeného rozložit. Třeba tady tu kostku, vidíte, kdybych ji rozložil, tak budu mít 20 nebo 25 částí. A pak ji zase dostat dohromady. Tady ten kříž, ten mám až z Ceylonu, také asi 26 částí. Jiný typ hlavolamu jsou, kde se takovým promyšleným a vypočítaným skákáním vybíjí kolíčky nebo puntíky
a má se dosáhnout vybití na jistý počet tahů a s jistou konečnou sestavou. Že? V tomto případě má se skákat tak, aby se vybily všechny a ten poslední, aby zůstal v prostředku. A máte ve své sbírce nějaký hlavolam, na který jste ještě nepřišel? Ano, mám. Tady mám velmi těžký. Je to 5 kostek, jsou různobarevné a úlohou je natáčet krychličky tak, aby na každé té straně byla zastoupena každá barva. Je to velmi těžké. Jiný takový typ je takzvaný turecký hlavolamový prsten. Tak to vypadá složený a tak to vypadá rozložený. Složit ho naspátek je velmi těžké. To se mně zatím nepodařilo. Jak to vlastně vypadá s výrobou hlavolamu u nás a v zahraničí? Tak pokud mám informace, tak celosvětový trend je vyrábět celé vkusné komplety společenských her a hlavolamů. U nás jsme ustrnuli u těch tradičních klasických her, jako je dáma, loto, domino, halma a podobně. Jenom pro děti se vyrábí jakési skládačky, ovšem je tam návod, takže to vlastně takové pasivní a mechanické skládání. Je to škoda, protože právě práce s hlavolamy rozvíjí celou řadu schopností, jako je třeba originální myšlení, kombinační schopnost, paměť, strategii myšlení, trpělivost a tak dále. A těch několik málo hlavolamů, co se občas u nás vyrábí, nejsou dobré po obchodní stránce. Chybí tomu obal řádný, reklama a hlavně srozumitelný návod. Prostě nemáme ještě takové zkušenosti. Nemáme. A vy jste vymyslel sám nějaký hlavolam? Ano, a dokonce několik. Tak jeden z nich je například takovéto bludiště, to není ono, přesně. Je to, řešitel hází z jedné strany kuličku a z druhé strany mu má vypadnout. Ovšem dovnitř nevidí, je to vlastně černá skřínka a on musí podle zvuku kuličky vysoudit a odhadnout, kudy ta cesta složitá, komplikovaná vede. Tak to je jeden, ten mám před dokončením. Ano. A pak mám patentován tento, který jsem nazval Faustem. A v hlavolamu Faust má 4 úlohy, od nejlehčí do nejtěžší. Jde vždy o přemístění toho hlavního čtverce na předem připravené nebo vykázané místo, v tomto případě zde. Jak by mě to asi dlouho trvalo, než bych to vyřešila? Tak u téhle té nejlehčí úlohy to tak průměrně trvá 1/4 hodiny. Ovšem u té 4. poslední nejtěžší to veme mnoho zimních večerů. Děkujeme. A teď bychom prosili něco pro nás televizní diváky, abychom si po skončení dnešní B panorámy mohli trošku lámat hlavu. Máte něco lehčího, tak na 10-15 minut? Mám tady velmi hezký hlavolám, tenhle ten. Vemte si tušku papír, nakreslete si 8 puntíků ve 3 řadách. 3x8. Na 2 horní řady si dejte buď knoflíky, nebo mince, nebo nějaké puntíky. A úkolem v tomto hlavolamu je skákáním vybíjet puntíky. Vidíte, toto je jeden skok. Toto je také jiný skok. Že? Ovšem toto se počítá také jako jeden skok. Úkolem je na 7 skoků vybít všechny až na ten poslední. Ten, který zbyde nakonec. Děkujeme. A já vám, milí diváci, přeji v řešení úkolu hodně štěstí a zdaru. Děkujeme doktoru Bakalářovi, věříme, že hlavolami vyřešíte. A za nás, za všechny, se s vámi teď rozloučí soubor kresleného divadla. Uspořádá takovou, jak k tomu divadelníci říkají, závěrečnou děkovačku.
A to je pro dnešek všechno. Někdy příště, nashledanou.